Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, tohle video bude trošku jakože opožděný a je to možná kvůli toho, že teda budu točit s Literio a moc to neumím hrát, jenom točím to jen kvůli toho, že to točí úplně všichni a no prostě jdu to točit, tak jo, myslím, že můžu jít na to. Tak já si dávám to pod tím, tady to play. Si to dole, ještě vám ukážu skin. Já mám nejradši tenhle a dávám tohle a jeden. Jo, tak asi já to teď stopnu. Protože když jste hráli celou hru, třeba až budu mít trošku víc, tak to zase zapnu, ať nevidíte jako úplně všechno, protože to bylo divný. Zabili mě, jo, tak jdu hrát ještě jednou. Put it down, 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 down. Hey, mamacita, my deepest fear is wasting time on all those girls. It isn't real, but I keep on round, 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 round. You know I got it bad, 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 bad for you. I got it bad, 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 bad for you. Oh. Tak jo, zase jsem chcíplinkala. Jak vidíte, tohle, kdybyste se udělala jsem to propiskou, protože jsem se nudila. A tady mám svoji chobotnici, takhle. To nejde moc vidět. No to jedno. A jak vidíte moje skóre, jo, to jsem se fakt divila, ale tady máte, tady, počkat, já vám to dám tady nade mnou, počkat, tady přímo hnedka nade mnou je taková, není to moc, tady to nad tím, to je to, kolik jsem měla teď a to pod tím, takže tady tohle, co je teďka přímo nade mnou, to je moje skóre, kdyby to někdo nevěděl, a tady já jsem dala 43 000, a za to jsem fakt hodně ráda. Jako já už jsem sice tu hru s Literio už měla, ale odinstalovala jsem si, protože už to začala být nuda a jdu hrát. Tak si to posunu tady a jdeme hrát. Ne! V pátek objednáš, v sobotu dostaneš. Also. Tak jo, hraju tu asi po čtvrté a už mě to přestává bavit, takže když tak teďka bych natočila jedničku a potom dvojku, nebo možná potom trojku, čtyřku, pětku. Nemám teďka moc štěstí, tak já se zahraju asi na jejda. Asi naposledy a nebo prostě ještě párkrát a asi potom natočím dvojku, protože mi je zima, to za prvé, a za druhé přestává mě to bavit. Ne, do prdele. Tak ještě párkrát si to zahraju. Hej, tyhle si to párkrát zahraju. Potom už mě to přestane bavit. Tak jo, já to zase spustím, až budu větší. Ne! Tak
Tak jo lidi, fakt se omlouvám, ale já už končím tohle video, protože už spěchám na trénink a já to asi nestihnu, no to je jedno. Takže už končím a takže ukončuju tuhle hru s Literio, byla to zábava, asi budu točit 2, teďka nevím kdy, no prostě někdy, jo, ale ještě něco, nezapomeňte.